Tak už se uklidněte. Nemáme moc času a já spěchám. Nejste jediní, koho dneska večer tady musím proškolit. Vedení skupiny Třinecké železárny Moravia Steel mě pověřilo, abych vám co možná nejnázorněji a nejsrozumitelněji vysvětlil prapůvod všech roztodivných variant polotovarů a produktů, které kdy spatřili světlo světa v mnohaleté historii jedné z nejvýznamnějších lokalit ocelářského průmyslu celosvětového významu a důležitosti. A kdybych to měl vzít hezky po pořádku, přesně podle časové osy vývoje dějin hutnictví a přihlédl k rizikům a neočekávaným historickým událostem, které provázely tuto 171-letou tradici, byla by to velice dlouhá a komplikovaná cesta plná odborných pojmů a nezáživných pouček, bez kterých se tato komplikovaná otázka snad ani vyřešit nedá. Rozumíte mi? Naštěstí však kdysi dávno dokázal celý tento proces charakterizovat a shrnout český velikán Jára Cimrman. Díky jemuž se s vámi nyní mohu rozloučit, poděkovat vám za pozornost a konstatovat slovy velkého génia, že za vším byl, je a bude dlouhý ocelový válcovaný výrobek DOVV. Kdo jsem já? Kdo jen jsem já? Já jsem kdo? Kdo já? Příliš mnoho otázek na mou malou hlavu. Z potu a vášně svalnatých paží jsem spatřil světlo světa, ale o své identitě pochybuji stále. Mám 1000 podob, 1000 tváří a přitom jedno tělo a jednu duši. Jednomu by se z toho hlava zamotala. Táhne mě to tam i jinam a všude, jako bych to znal. Francie, Itálie, Anglie, Německo i Amerika. Chci znát pravdu, vědět, kam patřím a čím jsem. Stroj času je zde, tedy není důvod otálet a váhat. Svět na mě čeká, svět ví, kdo já jsem. Svět na mě čeká, svět ví, kdo jsem já. Dlouhý ocelový válcovaný výrobek se vydal do světa hledat svou identitu, kterou my dva pro dnešní večer už jsme bezpečně našli. A díky tomu i díky moderním technologiím teď můžeme vstoupit do reálu a slavnostně zahájit Královnu ocel 2010. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer vám všem. Slavnostní ceremoniál Královny ocel má i letos tu čest ocenit ty nejlepší za jejich činy a úspěch. Zkrátka ty nejlepší z nejlepších, kteří v roce 2010 hrdě nesli vlajku skupiny Třinecké železárny Moravia Steel proti proudu hospodářské krize. A vlajku dnešního slavnostního večera hrdě ponesou ceremoniáři. Zdeněk Vrba. A Věra Judaševič. Dobrý večer. Dobrý večer. Zatímco dlouhý ocelový válcovaný výrobek bude cestovat po světě, my při oceňování nejlepších zůstaneme zásadně doma.
Ano, a hned na úvod je tady kategorie Zaměstnanec roku. Letos bude oceněno celkem 59 zaměstnanců. Všichni najednou by se nám nevešli, takže my jsme si je tradičně rozdělili na třetiny a nejprve tedy poprosíme prvních 20 oceněných. Jako úplně první přichází paní inženýrka Mariola Babulová, vedoucí oddělení kontrolingu hutní druhovýroby Třinecké železárny. Dále pan inženýr Jaromír Balušek, finanční ředitel, materiálový a metalurgický výzkum. Také paní inženýrka Barbara Bulavová, projektantka Třinecká projekce, akciová společnost. Pan Jindřich Čentěla, předák údržby řídících systémů, valcovny předválku a hrubých profilů, Třinecké železárny, akciová společnost. Inženýr Radek Cízlar, hlavní technolog kontidrátové tratě, Třinecké železárny. Pan Vladislav Čměl, mistr strojní údržby valcovny předválku a hrubých profilů Třinecké železárny. Také inženýr Richard Cirkulík, směnový inženýr střediska konvertory Třinecké železárny. Paní Ludmila Šutková, referent péče o hmotný majetek Třinecké železárny, akciová společnost. Adam Siš, energetik, technik měřící skupiny Třinecké železárny, akciová společnost. Pan Josef Čajka, směnový předák tažírny Ferromoravia SRO Staré Město. Nebude chybět ani Milan Čmil, řidič nákladního automobilu doprava Třineckých železáren. Paní Alena Dobešová, vedoucí oddělení podniková střediska Třinecké železárny, akciová společnost. Další dáma, Božena Dobrovolná, referent prodeje olejářských trubek Moravia Steel AS. Pan Bohuslav Gaura, velitel střediska ostrahy objektu Třinec Moravia Security AS. Inženýrka Regina Gembalová, vedoucí odboru logistiky Třinecké železárny, akciová společnost. Bohdan Gorňák, operátor automatické formovací linky slévárny Třinec. Inženýr Jiří Gruber, vedoucí odboru obchodu Energetika Třinec. Ten není přítomen, ale cena mu bude předána ex post. Přijde mezi nás Stanislav Hečko, mistr střediska aglomerace Třinecké železárny. A tleskejte dál, Vladimír Hrček, provozní elektromechanik VUHZ AS Dobrá. A pan Mojmír Inger, žíhač, žíhací pece, šroubárny, Kyjov, společnost s ručením omezeným. Tak to je první 20 oceněných v kategorii Zaměstnanec roku a připadá mi symbolické, že jako úplně první je přijde ocenit a předávat ocenění inženýr Jiří Čenčala, kandidát věd, předseda představenstva a generální ředitel Třineckých železáren. Dobrý večer. Zveme na pódium inženýra Křištofa Ručínského, místopředsedu představenstva a obchodního ředitele Moravia Steel. Dobrý večer. Dobrý večer. Jenom jedenkrát do roka jsme svědky tohoto úžasného okamžiku, který se nenávratně zapíše do historie každého zaměstnance skupiny Třinecké železárny Moravia Steel, každého zaměstnance, který ovšem dokáže to, že stojí jako oceněný na tomto pódiu. A já si vezmu mikrofon a půjdu se na něco zeptat. To je dobrý nápad. Ano. Třeba paní Bulavová, paní projektantka, teď dostává kytici a já bych se třeba nechtěla bavit o ocelových konstrukcích, protože toho máte v práci dost. Já bych se zeptala na kolo jako dopravní prostředek, protože víme, že bez kola ani ráno. Prosím vás, paní Bulavová, řekněte nám, jezdíte na kole i do Třineckých železáren?
Do Třineckých železáren určitě ne, ale do práce jezdím každý den na kole. A řekněte mi, jak to vypadá v Třineckých železárnách s cyklisty? Jsou ohleduplní? Protože já jsem viděla ve 2 hodiny na hlavní bráně, to trochu vypadá jako na startu etapy závodu Míru. Jak je to s těmi cyklisty? No tak to já vám nemůžu říct, protože já zásadně jezdím mimo špičku. Jelikož máme pružnou pracovní dobu, tak si to mohu dovolit. Takže vyhledávám spíš ty prázdné silnice. Dobře, prázdné silnice, takže nějaké víkendové cesty. Co byste navrhovala, nějakou příjemnou cestu po Těšínském Slezsku? No tak určitě by jenom můžu doporučit výlet na Ondřejník. Není to tak daleko, dá se to za jeden den v pohodě zvládnout. Děkujeme. A oba předávající dál postupují, aby pogratulovali svým nejlepším zaměstnancům. Ještě máme chvilku času, tak já si také vyberu dámu. Dobrý večer, máte krásné šaty a k tomu krásnou kytici. Jaké to je se setkat takhle s předsedou představenstva a generálním ředitelem při této příležitosti na tomto pódiu? Slavnostní. Je tady slavnostní nálada, víte, slavnostní okamžiky. Užíváte si to nebo máte spíš trošku trému? Mám trému. Ale jenom malinko, vypadáte báječně, tady taková květinka mezi oceněnými muži. A protože už vidím, že první část toho ceremoniálu se blíží ke konci, tak náš rozhovor bude krátký, přeju vám hezký večer, hezky si ho užijte. Dámy a pánové, to je první 20 oceněných. Všichni ocenění mají svá čestná místa v prvních 3 řadách, aby i program, který nás čeká, který je nesmírně nabitý a který obsahuje spoustu techniky, viděli skutečně jako první. Je to zkrátka jejich večer a já věřím, že jim také vy, kteří sedíte v těch dalších řadách, uděláte skvělou atmosféru a že vlastně ten dnešní večer a ten program je oslavou právě také nejlepších zaměstnanců skupiny Třinecké železárny Moravia Steel. A to všechno říkám jenom proto, aby ocenění zaměstnanci měli mezi tím možnost si sednout na svá čestná místa a vychutnat si ty úžasné okamžiky, které všichni prožíváme a které jsou skutečně mimořádné. Ta atmosféra je tady doslova cítit. Dámy a pánové, před námi je 20 oceněných. A jako první se na pódiu objeví Vladislav Jadamus, předák strojních oprav, D5, akciová společnost Třinec. Inženýr Roman Kaleta, vedoucí řízení výroby valcovny Předválku a hrubých profilů Třinecké železárny. Oceněn bude také inženýr Jaroslav Kiša, vedoucí střediska teplárny Energetika Třinec. Přichází inženýr René Klačák, zástupce vedoucího provozu mechanických dílen strojírny Třinec akciová společnost. Dále Josef Klimas, předák přestavbové čety vratné tratě Třinecké železárny. Pan Bronislav Krop, mleč surovin Refrasil společnost s ručením omezeným. Josef Krulčuk, valcí specař Sochorová válcovna Třineckých železáren, Kladno. Pan Miroslav Křenek, strojník, předák loupacího stroje Sochorová válcovna Třineckých železáren, akciové společnosti, Kladno. Růžena Kubiková, obráběčka kovů, Trialfa, SRO. A paní Lídie Kučerová, referentka nákupu Moravia Steel, akciová společnost. Milan Kukučka, valcí zpředák střediska kontinuální tratě Třinecké železárny, akciová společnost. Dále pak Miroslav Kunkela, revizní zámečník provozu druhotné suroviny Třinecké železárny. A také inženýr Igor Lukáš, ekonomický a finanční ředitel řetězárna, akciová společnost Česká Ves. Paní Danuta Macurová, předák třídění speciálních ocelí valcovny drátů a jemných profilů Třinecké železárny. Inženýr Petr Milata, hlavní technolog slévárny VUHŽ AS Dobrá. Pavel Morčinek, vysokopecař Třinecké železárny, akciová společnost.
Jindřich Něslaník, koordinátor oprav provozu dopravy Třinecké železárny, akciová společnost. Inženýr Mojmír Palička, manažer jakosti provozu koksovny Třinecké železárny. A šéf kuchař Jindřich Rakovský, Třinecké gastroslužby SRO. Petr Raška, směnový mistr čistírny dlouhých sochorů a vsázek valcovny drátů a jemných profilů Třinecké železárny. Ano, tleskáme také, to je další dvacítka, to je další úžasný tým a znovu se k těmto oceněným pracovníkům vydávají pan inženýr Jiří Čenčela, kandidát věd, předseda představenstva, generální ředitel Třineckých železáren, tentokrát ze strany opačné. V takovém případě já budu mít dotaz třeba tady z té strany, na pana Rakovského, ano, to jste vy, vy se pěkně usmíváte. Pane Rakovský, vy se snažíte nějak doplnit tu energii, kterou vlastně zaměstnanci Třineckých železáren nějak využijí během pracovní doby a doplní je samozřejmě u vás v jídelně. Kterou jídelnu reprezentujete? Já reprezentuju jídelnu v Karviné, ale jsem odnoží Třineckých gastroslužeb. To znamená, že jsem působil ve všech jídelnách, to znamená i hlavní kuchyni, i valcovny C, i Karviné, kterou zastupují. A pane Rakovský, v současné době v televizních stanicích vydáváme mnoho pořadů o vaření. Já bych se chtěla zeptat, inspirujete se nějak v televizi? Snažíme se, jelikož naši stravníci jsou velice nároční a snažíme se jim nějak víc vstříct, aby trošičku měli i tu stravu barvitou a takovou chutnější. A zdravější. Samozřejmě, to v prvé řadě. Takže otázka na tělo, poslední, nebudu vás trápit. Kdy vaše jídelna dostane nálepku Ano šéfe? Já si myslím, že Ano šéfe by trošičku u nás pohořel, jelikož vaříme strašné množství. Je to náročné, ale já si myslím, že určitě by nás zhodnotil dobře. Děkujeme. Pardon. Další slavnostní okamžiky, další slavnostní atmosféra, další setkání s představiteli skupiny. Já se tentokrát vydávám tady mezi skupinu mužů, vy se tak hezky usmíváte a máte takový krásný oblek, tak když dovolíte, se obrátím na vás. Co vy děláte ve skupině Třinecké železárny Moravia Steel? Já připravuji kolejnice na export. Takže to je velmi důležitá činnost. Zbývá vám ještě čas na nějakou zálibu, na nějaké hobby, na nějakého koníčka? Určitě, hokej Třinecký hlavně. Samozřejmě. Jako fanoušek, už to je roky. A pamatujete, jak jsme tady dělali tu krásnou exhibici s Jágr týmem, to bylo taky pěkné? Samozřejmě. Tak ať se Třineckým ocelářům daří v té příští sezóně, o sportu dnes večer bude také řeč a to je dobře, sportu musíme fandit a taky občas provozujete nějaký aktivně? No tak teď už ne, ale jinak byl bych velice rád, kdyby Třinec byl na nějakém placce, jak se říká. Tak budeme držet palce, třeba to v té příští sezóně hokejové extraligy vyjde. Oba předávající jsou v tuto chvíli na konci peletonu, ale není to vůbec důležité, v jakém pořadí, protože všichni ocenění pracovníci jsou seřazeni podle abecedy a všichni mají stejnou důležitost. Děkujeme další 20 oceněných. I vám, kteří odcházíte s oceněním z pódia, přejeme krásný večer. I vám budeme svým způsobem tleskat celý dnešní večer a ten potlesk, který tady zazní pro ať už některé umělce, anebo třeba technické efekty, bude stále ještě i potleskem pro vás. Tak to berte, tak je to dnes postaveno a já věřím, že vaše úsměvy se rozáří. Tady bylo samozřejmě na tom pódiu trošku trémičky, ale to patří ke všem slavnostním okamžikům. Takže i ta druhá úžasná skupina, ten druhý úžasný tým, si usedá na svá čestná místa a do té zmíněné 59 zbývá 19. 19 oceněných v kategorii zaměstnanec roku.
Inženýr Miroslav Rucky, finanční ředitel strojírny Třinec, akciová společnost. Miroslav Ručka, vedoucí uvolňovacího střediska Třinecké železárny, akciová společnost. Inženýr Věslav Ruš, zástupce ředitele pro ekonomiku D5, akciová společnost Třinec. Inženýr Roman Sabela, referent ochrany životního prostředí Třinecké železárny. Jan Sliš, referent ochrany a obrany Třinecké železárny AS. Inženýr Boleslav Stebel, představitel společnosti pro lidské zdroje Slévárny Třinec, akciová společnost. Milan Stošek, směnový inženýr přípravy výroby provozu, výroby železa a oceli Třinecké železárny. František Streja, předák strojní údržby kyslíkové konvertorové ocelárny Třinecké železárny. Inženýr Martin Studínka, zástupce finančního ředitele Moravia Steel, akciová společnost. Milan Škandera, koordinátor oprav střediska koksárenských baterií a třídíren koksu Třinecké železárny. Bronislav Šušik, jeřábník střediska úpravy kontejné tratě Třinecké železárny, akciová společnost. Inženýr Vladimír Šimík, vedoucí odboru prodeje a zástupce obchodního ředitele šroubárny Kyjov. Dále Arnošt Uher, vedoucí oddělení defektoskopie válcovny trub Třineckých železáren. Inženýr Zdeněk Valošek, vedoucí oddělení servis PC a sítí Třinecké železárny, akciová společnost. Také Jindřich Vraník, mechanik automatizační techniky, předák válcovny trub Třineckých železáren. Doktor Václav Valek, programátor informačních systémů Třinecké železárny. Tadeáš Vojnar, směnový dispečer provozu doprava Třinecké železárny, akciová společnost. Aleš Vojtela, expedient výpraven Třinecké železárny, akciová společnost. Tak, přichází dalších 19 oceněných. My musíme sportovně přiznat, že jsme jedno jméno nevyřkli, takže doufám, že jste tady úplně všichni. A my jsme si říkali, když tentokrát nebude 20 oceněných, ale jenom 19, že tady bude trošku více místa, ale podívejte se, oni přišli samý urostlí chlapy, takže já se vydám. Nám tady krásně zabrali místo. Já se vydám ještě zatím, abych napravil to, co se stalo. My jsme jedno jméno nevyřkli a vy jste tady spolu s námi, vidíte, takže přihlašte se, poprosím, aby jsme to napravili. Ano, výborně, už jsme u vás, takže s velkou omluvou a vy nám ho krásně řeknete, včetně všeho do mikrofonu. Nic se nestalo, to se stává. Takže poprosím vaše jméno. Antonín Šotkovský. Antonín Šotkovský a vaše funkce? Dělám předáka na směně na Poruchovce, na směně A. Takže pane Šotkovský, vám speciálně přejeme nádherný večer a panu Šotkovskému speciálně zatleskejte hodně a já mizím, protože se blíží předseda představenstva a generální ředitel. Máme trochu času, takže jdu za oceněnými. Pan Ruš například, vy vypadáte tak klidně a spokojeně. Vy mi přijdete jak klidný golfista před odpalem. Řekněte, máte k tomu sportu blízko? Samozřejmě, je to moje velké hobby. Mimo lyžování, tak ten golf mě úplně vyplňuje naplno. Kdy a kde jste začal s golfem? No, začal jsem v 50 letech, to je akorát věk, kdy se k tomu hodí vrátit, protože je nenáročný na nějaké ty neduhy, které v tom vyšším věku člověka provázejí. A stále se může člověk zlepšovat. Já doufám, že v 70 budu mít nejlepší handicap a potom si to se všema rozdám. Uvidíme, držíme palce, doufejme a přejeme. Tak to byl skutečně vyrovnaný zaměstnanec. Mezitím se oba předávající, pan inženýr Čenčala i pan inženýr Ručinsky, přesunuli
až na to z našeho pohledu pravé křídlo. Ano, poděkujeme předávajícím, zatleskáme předávajícím a poděkujeme i této skupině, tomuto týmu, těmto 19 oceněným. I vám dáme samozřejmě čas, abyste si našli svá čestná místa. I vás upozorníme na to, že vše, co bylo dnes vytvořeno, bylo vytvořeno především pro vás, protože skupina Moravia Steel Třinecké železárny si váží svých nejlepších pracovníků a těch, kteří posunují tu laťku firmy stále výš a výš. Takže to byly krásné a příjemné momenty, viď, Věro? Ano. Je to nádherné to sledovat takhle zblízka a užívat si to, protože je to skutečně celá určitě mimořádný okamžik v životě každého zaměstnance skupiny. Takže dámy a pánové, první kategorie večera je za námi a my bychom měli zjistit, kam až se prostřednictvím času dostal náš DOVV, čili dlouhý ocelový válcovaný výrobek. Slyším tóny šansonu, cítím vůni kávy na Champs-Élysées, vidím první nýty Eiffelovky, no to přece musí být Paříž! Zbožňuji Francii, i když jsem nikdy neochutnal francouzské víno, francouzský polibek, ani jsem neprotančil noc v Moulin Rouge. Pro Paříž jsem ochoten udělat všechno, a to díky mé platonické lásce. Narodila se v roce 1889 a okouzluje návštěvníky dodnes. Především svou mozaikou z 18 038 ocelových kusů, spojených pomocí 2,5 milionů nítů. Klenutá postava o váze 7,5 tisíce tun nenechá nikoho na pochybách, kdo je tady první dámou. To vám ostatně odpřísáhnou i všichni mý příbuzní, ze kterých by Francouzi dnes vyrobili hned 4 nové věže ročně. Miluji Paříž, miluji Cancan, miluji Chanson, miluji Paříž. Two.
gorges et frôler quand vous passiez. Vous n'étiez pas pour fière dame, le ciel vous comblait. Votre fleur des soirs flottant sur vos épaules, vous aviez le bon honneur, dit le roi. Vous marchez au vacant, au bradine demoiselle. Mon Dieu, qu'elle était belle, je n'ai froid dans le cœur. Ah, ombre de la rue. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici, c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord, et prendre en bien vous est. Radka Fischerová, jedna z největších hvězd české muzikálové scény. Z imaginární cesty kolem světa jsme opět v realitě slavnostního večera Královny ocel a čeká nás další kategorie. Ano, všech 59 oceněných bylo nominováno do kategorie Osobnost roku. Tou se ale může stát pouze jediný. Dámy a pánové, je tady kategorie Osobnost roku. Osobnost roku vyhlásí inženýr Jan Moder, první místopředseda dozorčích rad Třineckých železáren a Moravia Steel. A my mu popřejeme dobrý večer a určitě ho přivítáme i potleskem. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže už je tady obálka a v té obálce se skrývá jedno jméno z těch 59 navržených oceněných zaměstnanců. Které pak to je? Takže osobnosti roku 2009 se stává, ja tak trošku napoviem, človek, ktorý sa nepodobá na ten kultový anglický seriál, ale je to náš veľký ajťák, doktor Václav Valek. Dámy a pánové, přidejte na potlesku. Přichází doktor Václav Valek, osobnost roku 2009. Programátor informačních systémů Třineckých železáren, akciové společnosti. Pan Václav Valek přišel do železáren spolu s nástupem technologií, personálních počítačů a postupně se stal výraznou postavou nasazování těchto technologií do každodenního využívání. Je to velká osobnost skupiny Třinecké železárny Moravia Steel a také proto se stává osobností roku 2009. Pan doktor Václav Valek. Děkujeme také předávajícímu panu inženýru Jánu Moderovi. Ale mě by teď zajímalo, co pak asi dělá náš DOVV? No, patrně se fláká někde po světě a hledá svou identitu. Věrko,
Nezdá se ti, jako by tu někde stoupala voda? Nemáš halucinace? Nebo šumělo moře? Ne, nebo se ta naše realita pomalu, ale jistě přelévá do světa fantazie a představ. Plavu si ani nevím jak, vždyť nemám prsa, nemám znak. Mám jen hlavu plnou válcovaných drátů. No, tak nějak by to zpívali suchý se šlitrem, kdyby se jako já vydali do Anglie za svými předky. Londýn, to jsou pro mě poschodové autobusy, červené telefonní budky, Tower Bridge a Big Ben. A taky galimatyáš lidí a národností. A stejný galimatyáš mám i v portfoliu válcovaných drátů, které v roce 2009 putovaly do Anglie. Byly to dráty vysokouhlíkové, v témže roce i legované, v témže roce i nízkouhlíkové, v témže roce i konstrukční a v témže roce i dráty šroubárenské. Uf, ještě že dnes u témže, tedy u řeky témže, koncertuje Phil Collins, protože jinak bych se v tom portfoliu válcovaných drátů dočista utopil.
Just take a look at me now, oh. Dokonalé spojení snů a reality nabídl Mr. Phil Collins alias Marek Cabák. My se však teď na chvíli oprostíme od snů a oceníme ty, kteří v reálném životě a zcela racionálně nahlížejí na bezpečnost a ochranu zdraví na pracovišti. Čeká nás kategorie BOZ. Kategorii BOZ nejprve poprosíme předávajícího a tím je pan inženýr Ivo Žižka, ředitel pro personalistiku a administrativu Třineckých železáren akciové společnosti. Pojďte i jemu zatleskat. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, obálka už je připravená, mikrofon také. A my jsme velmi zvědaví. Možná ještě než řeknete to jméno, tak já bych zmínil, že soutěž o nejlepší provoz oblasti bezpečnosti a ochrany zdraví při práci je již tradicí. Určit vítěze v roce 2009, kdy Třinecké železárny dosáhly opět rekordního minima pracovních úrazů celkem 13, nebylo lehké a rozdíly mezi prvními byly minimální. Potvrzuji, byly. A nejlepším provozem soutěží mezi výrobní provozy TŽET AS v oblasti bezpečnosti a ochrany zdraví se stává provoz VH válcov na předválku a hrubých profilů. Blahopřejeme. Cenu přebírá inženýr Roman Mitrenga, MBA, vedoucí provozu VH válcov na předválku a hrubých profilů. Pane inženýre, i vám krásný večer. A já pouze doplním, že soutěže se účastní provozy výrobního i obslužného charakteru. Kritériem pro určení vítěze bylo zlepšení oproti předcházejícímu období, významný počin pro snížení rizika vzniku úrazu a četnost pracovních úrazů. Pochopitelně nezbytná fotodokumentace, protože všechny tyto podstatné momenty musí být zaznamenány. A velký potlesk pro muže, který si odnáší tuto speciální cenu v této tradiční kategorii. Děkujeme také panu inženýru Žižkovi a posouváme se dál a musím ti říci, milá Věrko, že v letošním roce se po roce Třinecké železárny a Moravia Steel opět vrátili k mapování dívčí krásy v regionu, ke zkoumání atraktivních křivek, k zachycení duševní a fyzické krásy a to mě dělá velkou radost. Zadrž, Zdeňku, stačí říci, že i letos tu máme Miss Steel 2010. A jak to vypadalo na výběrovém kole, uvidíme právě teď. Přípravy na slavnostní večer Královna Ocel a s ní spojenou soutěž Královny krásy regionu vrcholí. Castingu soutěže o titul Miss Steel se zúčastnilo 21 dívek od Těšína až po Hrčavu. Jmenuji se Nikol Tomsová, mám 20 let a přihlásila jsem se, protože za prvé je to asi sne mojí babičky a mým už taky delší dobu a tak jsem to chtěla zkusit. Za zkoušku se nic nedá. Je to vaše první soutěž krásy nebo už několikátá? Zkoušela jsem Miss Čer, tam jsem uspěla do 50 akorát. Jako pro mě to bylo úspěch, ale víc ne. Já se jmenuji Denisa Lukáčová, jsem z Třince a přihlásila jsem se, protože jsem to chtěla zkusit. Jsem Vavrová Dominika a proč jsem se rozhodla, no, chtěla jsem to zkusit. A uvidíme, no. Máte zkušenosti s podobnými soutěžemi? Nemám, právě že vůbec. A co toho čekáte? Nevím, doufám, že budu překvapená, doufám, že milé. A uvidíme. Dívky se v rámci castingu musely projít v plavkách a odpovědět na několik otázek členů poroty. Ta z 21 kandidátek vybrala 10 dívek, které se zúčastní velkolepého finále. Vyhlášení Miss Steel se uskuteční 30. dubna na gala večeru Královna Ocel. A tam je čeká takový trošku netradiční kousek. Budou se vlastně prezentovat jakoby můzy ve snu pana moderátora, který bude snít o moři, pláži, Karibik.
Finalistky Miss Steel 2010 se nám představí v průběhu dnešního večera i v reálu nejméně dvakrát. Ale pojďme zpátky k jednotlivým kategoriím. Je tady kategorie Projekt roku. Cenu předává inženýr Rostislav Vozňák, druhý místopředseda představenstva a finanční ředitel Třineckých železáren. Další milá návštěva na pódiu a v programu. A my vám zatím, než předávající dorazí, povíme nominace. Obnova vodního a kalového hospodářství kyslíkové konvertorové ocelárny. Projekt modernizace koksárenské baterie číslo 12. A také úspěšné zvládnutí technologie osíření surového železa v kyslíkové konvertorové ocelárně. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Vožňák už má obálku připravenou nachystanou. A vítězem v kategorii Projekt roku 2009 se stává úspěšné zvládnutí technologie osíření surového železa v kyslíkové konvertorové ocelárně. Blahopřejeme! Cenu přebírají inženýr Tadeáš Banaš, vedoucí provozu výroba železa a oceli, inženýr Radek Olšar, odborový inženýr investic a inženýr Zbigněv Pěkza, vedoucí technologie a jakosti provozu výroba železa a oceli. Takže pánové už přicházejí, kde pak vás máme? Mimopecní ocíření surového železa je nejefektivnější technologie snížení obsahu síry na požadovanou úroveň v závislosti na vyráběném sortimentu oceli. Hlavní ekonomický přínos je ve snížení spotřeby koksu na vysokých pecích a v neposlední řadě ve zlepšení životního prostředí. Zařízení pro mimopecní ocíření, které bylo v Třineckých železárnách uvedeno do provozu, patří mezi světovou špičku a svým technologickým charakterem umožňuje rozvoj výroby nových druhů kvalitních značek oceli s vysokými ekonomickými přínosy. Děkujeme předávajícímu, blahopřejeme oceněným. Tak tohle tedy byla kategorie Projekt roku. Nikdy bych neřekl, že na cestách dlouhému ocelovému válcovanému výrobku tak vyhládne. Já mám takový hlad, že už z hladu vidím úplně všude samé dráty. Ale počkat, to nejsou dráty, to jsou špagety italiano. O, díky bohu, že i Itálie je pro nás zemí zaslíbenou. Jinak bych se snad ani nenajedl. Stavba lodí, petrochemie, napínací kola pásů pro buldozery, kola převodovek, ložiska válcovacích stolic, parní, plynové a vodní turbíny a také větrné elektrárny. Tam všude máme prsty, nebo lépe řečeno naše konty slitky. Ale ať si říká, kdo chce, co chce, pro mě je Itálie hlavně dobré jídlo, pití, muzika a tanec. Vivat Italiano! Vivat Carnevalo! Ai sera nanni nemmene sagliette tu sai a to Spiette far bere un po', a tu lo poco cosce masse fuglie e lascia star, e non te corra presso non destruie sulla guarda. Yamme, yamme, goppa, yamme, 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 goppa, yamme.
funiculi, funicula, funiculi, funicula, gambaya, gambaya, funiculi, funicula. Přiznávám se ti, Věro, ještě, že tahle italská taneční euforie netrvala celou noc, protože jinak nevím, jak bychom uváděli další kategorii. Ale Zdeňku, to byl docela dobrý sportovní výkon, já si myslím, že jsi válel jako za mladá. No, je fakt, že když je dobrý kolektiv, i průměrný jedinec se trochu schová, eventuálně vypne k většímu výkonu. No, to zase, já si myslím, že jsi v podstatě celou dobu si hrál na takovou schovávanou. Zanechme těch slovních přestřelek a pojďme na další kategorii, kterou bychom díky názvu mohli vyhlásit společně, tedy kolektivně. Sportovec roku kolektivy! Předávajícím je pan inženýr Evžen Balko, člen dozorčí rady Třinecké železárny Moravia Steel. A v kategorii sportovec roku kolektivy nominováni byli Družstvo mužů Beskydského golfového klubu HC Oceláři Třinec a Družstvo futsalistů SKP Likop Třinec. Ano, už je tady předávající. Večer. Ano, přiběhl ladně a sportovně, jak se v této kategorii sluší a patří. Už má v rukou také obálku, u úst mikrofon a my jsme velmi napjati. Takže nejlepším kolektivem se stává... No, jsou to rozhodně oceláři, protože hrají svůj sport takisto železami. Takže Družstvo mužů Beskydského golfového klubu. Díky historickému postupu do nejvyšší extraligové soutěže v České republice cenu přebírají Jiří Kaminský, manažer Beskydského golfového klubu a Jiří Korda, člen reprezentačního družstva.
Po úspěšných sezónách v letech 2007 a 2008, kdy se mládež z Beskydského golfového klubu dokázala prosadit v celorepublikovém měřítku ziskem dvou titulů mistrů České republiky v kategorii žáků a kadetů, přišel v roce 2009 prozatím největší sportovní úspěch. Po letech soupeření v první a druhé lize vybojovalo družstvo Beskydského golfového klubu pod vedením kapitána Jaroslava Dostálka postup do extraligového ročníku 2010. Blahopřejeme, děkujeme předávajícímu a přejeme pochopitelně jenom ty nejlepší údery. Sportovní kolektivy tedy už znají svého vítěze pro rok 2010 a my se opět můžeme poohlédnout za naším DOVV. Kde pak je mu konec? Zdeňku, obávám se, že to nebude tak jednoduché. Vypadá to, že se náš stroj času trochu porouchal a že náš DOVV zůstal někde v Itálii. No, upřímně řečeno, když si vzpomenu na ty tanečnice, tak se mu ani nedivím, ale co budem dělat? No tak co, vydáme se do Německa sami. Sami? A jak, prosím tě, po svých? Ne, autem třeba. Autem? A proč zrovna autem? Proč zrovna? No, taky proto, že v Německu se jich v roce 2009 vyrobilo 5 milionů 200 tisíc a v každém z nich je 77 kg drátu. A zhruba 600 tisíc jsou dráty ze skupiny třinecké železárny Moravia Steel. To je na mě až příliš velká matematika. No dobrá, a čím teda pojedeme? Můžeš si vybrat Mercedes, Porsche, Audi, BMW, Volkswagen, Opel a Ford. Tyhle všechny vozy se v Německu vyrábějí. A to jako pojedeme jenom my dva? No, klidně si můžeš někoho vzít sebou. Kohokoliv? Kohokoliv, ano. Tak já chci třeba, aby se mnou jela americká zpěvačka Rihanna. Proč ne, ale uvědom si, že to bude pořádně nebezpečná ruská ruleta. Krásný dobrý večer před příjemnou zábavou. Take a breath, take a deep, calm yourself, he says to me. If you play, you play for keeps, and take a gun, and count to three, I'm sweating now, moving slow, no time to think, my turn to go, and you can see my heart. Said I'm terrified, but I'm not living, and know that I must pass this test, so just pull the trigger, say a prayer to yourself, he says close your eyes, sometimes it helps that I keep scary thoughts, and then it's easier, it has never lost, and you can see my heart beating, and you can see it through my chest, said I'm I'm terrified.
Markéta Korvičková, Andony Sivopulos. To vám teda byla jízda. Já vám řeknu, že už to člověka trochu zmůže. Ale takovouto ruskou ruletu jsem ochoten hrát kdykoliv a kdekoliv. Chtěl jsem dodat i s kýmkoliv, ale to bych přece jenom trochu přeháněl a zase tolik ještě mi není, abych, kdyby mě vyzvala některá z finalistek Miss Teal 2010, neváhal bych a střílel jako za mlada. Jak se tak dívám, prohlížím si tady jejich fotky, tak se letos pořádně urodilo. A kdyby to jen trochu šlo, letěl bych s Miss Teal třeba až na konec světa. Zdeňku, vstávej, Zdeňku, vstávej.
právě. Já nespím, já jenom přemýšlím. Jo, o čem tak asi? O dovolené z Miss Steel 2010. Ale kde pak přemýšlím o tom, kdo bude vítězem další kategorie. Sportovec roku, jednotlivci. Předávající v této kategorii inženýr Jan Moder, místopředseda dozorčích rad Třineckých železáren Moravia Steel. Takže ještě jednou ho vítáme na tomto pódiu. V kategorii sportovec roku. Ano, schůdky vyběhl sportovně, správně v této kategorii. Ale v kategorii sportovec roku jednotlivci 2009 nominováni byli Michal Bača, zápasník ve volném stylu a řecko-římském zápase tělovýchovné jednoty Třinec, Dominika Horňáková, reprezentantka tělovýchovné jednoty Téžec Třinec lehké atletice a Radim Kozlovský, reprezentant České republiky v lyžování handicapovaných sportovců. A pan inženýr Moder už má obálku, už ji má rozpečetěnou a prosadí nám. Je milou cťou oznámiť, že najlepším športovcom roku 2009 v individuálnych športoch sa stáva náš paralympionik Radim Kozlovský. Áno, veľký potlesk zaznívá sálem Domu kultúry Trysia v Třinci. Radim Kozlovský reprezentoval Českou republiku na letošních zimních paralympijských hrách ve Vancouveru, závodil na olympijských sjezdových a slalomových tratích, vysoké technické obtížnosti, navíc za velmi nepříznivého počasí. I když olympijský závod nedopadl podle jeho představ, podal maximální výkon na hranici svých možností a vzorně reprezentoval naši republiku i naše hutnické město. Ano, to je on. Muž, který proslavil Třinec i ve svých sympatických televizních vstupech, i v jednom televizním dokumentu. Pan Radim Kozlovský, který s rukou místopředsedy dozorčích rad Třineckých železáren Moravia Steel inženýra Jana Modera převzal toto ocenění. Také děkujeme, byla to milá chvíle a my samozřejmě budeme držet palce, aby pan Kozlovský úspěšně reprezentoval nejenom naši republiku, ale i Třinecké železárny a Moravia Steel také na příštích zimních olympijských hrách v Soči. Takže dámy a pánové, to jsou další milé momenty, jeden milý moment střídá druhý dnešní večer, takže to je úplně báječné být u toho. Já věřím, že si to užíváte, ať už tady v sále, a nebo u televizních obrazovek. Vítěze známe, ale co pak asi dělá náš individualista? D-O-V-V. Že bychom se pokusili znovu zapojit stroj času.
Spojené státy americké. Život ulice, moderna i historie. Historie i moderna. Nekonečná území, jízda na Harley nebo třeba po železnici. Příroda, která člověku bere dech. Sledovat ubíhající krajinu z vlaku, ubusujícího kilometry z amerického západu, to je zážitek na celý život. Zvláště, když jste právem hrdi na to, že i kousek z vás je v každé z těch 45 tisíc tun kolejnic, které v roce 2009 doputovaly do Spojených států z Třineckých železáren. Od roku 2000 jich bylo dokonce tolik, že by se z nich dala vystavět železnice podél celého západního pobřeží USA. Nerad se opakuji, ale tady musím. Spojené státy americké. Život ulice, historie i moderna. Moderna i historie. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York. City that doesn't sleep, and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New York. Město, které jako čert a jako já nikdy nespí. Cestovat světem snů a myšlenek by se snad líbilo úplně každému, ale realita je často daleko, daleko přízemnější. Ano, když velké myšlenky přinášejí velké činy, a tato slova by měla potvrdit i naše další kategorie. Dámy a pánové, kategorie Čin roku! Thank you.
pozveme nyní na scénu předávajícího a tím je inženýr Česlav Marek, člen představenstva a výrobní ředitel Třineckých železáren. Nominovány byly výměna velkorozměrových ložisek otočného licího stojanu kontilití číslo 1 ve zkrácené době. Loajální přístup zaměstnanců sléváren, strojíren, Feromorávie, VUHŽ, gastroslužeb, Refrasilu a dopravy TŽet k plnění pracovních úkolů v krizovém roce 2009, kdy při zkráceném čtyřdenním pracovním týdnu vykonávali své pracovní povinnosti i pátý den bez nároku na mzdu. A třetí nominace, skupina zaměstnanců kontilití provozu VO výroba železa ocel Třineckých železáren za záchranu života svých spolupracovníků během neočekávané situace při střední opravě zařízení plynulého odlévání oceli. Vítězem v kategorii čin roku 2009 se stává, poprvé si myslím, že máme takovýto čin, záchrana lidských životů. Během neočekávané situace při střední opravě zařízení plynulého odlevání oceli. A to si zaslouží váš velký potlesk. A cenu přebírají Jiří Češlar a Vlastimil Gaš, pracovníci kontilití provozu výroba železa a oceli. Během čištění havarijního zásobníku vody pro chlazení krystalizátoru kontilití v rámci probíhající střední opravy upadli do bezvědomí dva pracovníci uvnitř opravované nádrže pro nedostatek kyslíku. Díky okamžité organizované záchranné akci jejich kolegů byli ovšem zachráněni vyproštěním. Tímto rychlým a obětavým činem zachránili všichni svým kolegům život. A to je úžasný moment, který bychom měli v dnešním večeru potrhnou spolu s královnou ocel. Děkujeme předávajícímu, děkujeme statečným mužům. A než se nám dlouhý ocelový válcovaný výrobek vrátí zpoza velké louže, tak to přece jenom ještě chvíli potrvá, viď? Ano, ano, a nepomůže ani žádný sebemodernější stroj času. Naštěstí teď se vydáme na Slovensko a tam je skupina Třinecké železárny Moravia Steel jako doma. No bodejť by nebyla, když v roce 2009 dosáhl podíl Třinecké železárny Moravia Steel na slovenském trhu 69%. Je namátkou stavebnictví, automobilový průmysl, ocelové sítě, výroba oplocení a pozor, dokonce i ocelová lana, lanovky na lomnický štít jsou z Třinecké ocely. Že by tedy malý výlet na Slovensko, do slovenských hor? Určitě, a to i se slovenskou průvodkyní vítězkou pěvecké soutěže Elány Elán, zpěvačkou Vicky Matušovovou. Sa s gitaristom túlať sa s vymyslenou rátať sny. Kaskader bez peňazí môžeme sniť. Spoločný pohľad
od choro nájsť u osmi svetadiel. Túlať sa s gitaristom, túlať sa s vymyslenou, rátať sny. Pomôžne nám aj kamikadze lásky. Pěvecké soutěže Elán je Elán, Vicky Matušovová. Ano, Vicky Matušovová dospívala písničku Kaskadér bez paňazí a já tu mám jedno důležité tiskové prohlášení. Přátelé, chtěl bych důrazně, ale opravdu důrazně vyvrátit domněnku, že úvodní slova předcházející písničky Kaskadér bez paňazí nějakým způsobem korespondují s majiteli skupiny Třinecké železárny Moravia Steel. Není to pravda, ba naopak. Skupina Třinecké železárny Moravia Steel je ve výborné finanční kondici, o čem svědčí i fakt, že i letošní roční královny ocel moderuje jeden z nejlépe placených moderátorů České republiky. Děkuji vám. No a teď už je čas vyhlásit kategorii Úspěch za branou. Předávajícím je předseda představenstva a generální ředitel Třineckých železáren, inženýr Jiří Čenčela, kandidát věd. Takže pojďte, ještě jednou mu zatleskáme. Přichází znovu v tuto podstatnou chvíli na pódium. A v této kategorii nominovány byly... I se svým nonšalantním úsměvem. Nominovány byly Energetika Třinec za úspěch v mezinárodní ekologické soutěži s projektem Koncové čistírny odpadních vod a za druhé místo v ekologické soutěži Podnikatel roku 2009 ve vztahu k životnímu prostředí v Moravskoslezském kraji. Také Třinecké železárny za získání historicky poprvé udělené ceny hejtmana kraje za společenskou zodpovědnost. A materiálový a metalurgický výzkum za úspěšnou přípravu projektu regionálního materiálově technologického výzkumného centra společně s VŠBTU Ostrava. Obálka už je ve správných rukou a my se do mikrofonu dozvíme, vítězem kdo se stal vítězem. Úspěch za branou 2.9 se stává naše budoucnost. Regionální materiálově technologické výzkum centrum. Blahopřejeme. Cenu přichází převzít inženýr Jaroslav Pindor, výkonný ředitel materiálového a metalurgického výzkumu SRO. Takže pojďte ho také přivítat potleskem. Těch potlesků je dneska hodně, ale všichni, kteří přicházejí, si ten váš potlesk zaslouží. Ano, pojďme ještě jednou, přátelé, ať nejde do ticha další úspěšný muž dnešního večera.
Gratulace s rukou předsedy představenstva generálního ředitele, pochopitelně dokumentace, další vzácné momenty v životě pracovním, ale i osobním. Ještě jednou blahopřejeme, děkujeme. A po úspěchu za branou by nás s trochou nadsázky měla čekat rovněž úspěšná prvomájová sobota. A ta bude letos spojená s oslavami Hutnického dne, na který bychom vás dnes v této chvíli rádi pozvali. V sobotu 1. května se ve všech prostorách sportovního areálu na Lesní v Třinci uskuteční již tradiční Hutnický den. Skupina Třinecké železárny a Moravia Steel připravila i letos bohatý program pro všechny generace. Mezi účinkujícími nebudou chybět Michal David se skupinou, několikanásobný slovenský Zlatý slavík, kapela Desmod, Leoš Mareš a jeho diskotéka, nestárnoucí Moravanka, zbrusunová zábavná show Zdeňka Izera, ani křest debitového CDčka Autogramiáda a koncert finalistky československé superstar Markéty Konvičkové. Dětská oáza, Luna Park i kvalitní občerstvení je samozřejmostí, ale novinkou je bezplatný vstup pro všechny na mistrovské utkání druhé ligy Kopané mezi Třincem a Duklou Praha a to začíná v 10 hodin 15 minut. Z bohaté nabídky si bezesporu vybere každý a snad i proto sobota 1. května patří k Třinci Hutnickému dni 2010. Doufáme tedy, že zítra na Hutnickém dni nikdo z vás nebude chybět. A také doufáme, že Hutnický den bude opět po roce takovou malou událostí roku. Je tady kategorie Událost roku 2009. Prvním hostem na pódiu bude inženýr Jan Čudek, první místopředseda představenstva a investiční ředitel Třineckých železáren. Jemu krásný večer. Nominovány byly dosažení plné výrobní kapacity geretových navíječek na kontinuální trati, příprava a zavedení datových schránek ve skupině Třinecké železárny Moravia Steel a také nízká pracovní úrazovost ve společnosti Válcovna trub Třineckých železáren AS v roce 2009. Dobrý večer všem. Vítězem v kategorii Událost roku 2009 se stává dosažení plné výrobní kapacity garetových navíječek na kontinuální trati. Blahopřejeme, tleskáme, radujeme se spolu s vámi. A pro cenu si přijdou inženýr Jan Šmek, vedoucí provozu valcovna drátů a jemných profilů, inženýr Stanislav Vilček, specialista investic a inženýr Jaroslav Hečko, vedoucí provozu řídící systémy. Rozhodující podíl na úspěšném průběhu studeného a teplého zkoušení i uvádění zařízení nových geretových navíječek do plnohodnotného provozu měli pověření pracovníci provozu a údržby kontinuální válcovny i technici řídících systémů. Často pracovali nad rámec svých pracovních povinností a svými nápady a znalostmi provozního prostředí byli nápomocni při řešení všech projekčně konstrukčních nedostatků, které toto dodané zahraniční zařízení mělo. To je ten správný moment, kdy si pracovník skupiny Třinecké železárny Moravia Steel dokáže pomoci sám i někdy se zlobícím zahraničním zařízením. To je ta správná chvíle pro to, abychom se radovali spolu s těmi, kteří získávají ocenění v kategorii Událost roku 2009. Vraťme se k Hutnickému dni, jeho součástí bude i autogramiáda a křest debitového CD finalistky československé superstar Markéty Konvičkové. Je úplně první finalistkou, které se povedlo vydat album. A já si čím dál tím víc uvědomuji pravdivost tvrzení, že americký showbiznis má svůj Seattle a český showbiznis má svůj Třinec. Ano.
Něco na tom bude, pouze zdůrazním. Eva Farná, Petr Šeška, Tomáš Klus, Lešek Vronka, Charlie Strait a v těchto dnech zcela určitě i Markéta Konvečková. Světová premiéra z brusu nového videoklipu Tady a teď na Královně ocel 2010, Markéta Konvičková. Už teď vím, co hvězdám šeptají, když se den za nocí zvolna střídá. Kam srány mizí potají a kdo si mě ve své duši hlídá. Mám se bránit nebo jít cestou zvanou sláva, spadnout z nebes a něco si přát. Mráz všechno zlý, ať pád. Markéta Konvičková a titulní píseň z alba Na šňůře perel s názvem Co hvězdám šeptají. A na tu naši pomyslnou šňůru perel navlékneme ještě jedno zvláštní ocenění. Ano, ocenění za... Každý výrobek Třineckých železáren, tedy i DOVV, má dnes nejen čárový kód, ale i osvědčení o tom, že splňuje kvalitativní požadavky zákazníka, což obojí je běžnou součástí fungujícího systému řízení kvality. Z čárového kódu vyčteme, tak jako z rodného listu, kdo nás vyrobil, kdy a z jaké oceli, výrobkový certifikát vyžaduje zákazník. Systém řízení kvality podle norem ISO řady 9000 se začal v Třineckých železárnách zavádět před 20 lety. Vedení Třineckých železáren se rozhodlo,
připomenout toto kulaté jubileum a poděkovat předáním čestného ocenění Královny ocel dlouholetým partnerům certifikační a auditorské firmy, kteří byli od počátku při zavádění tohoto systému a mají velký podíl na jeho úspěšném fungování. Dovolte nám pozvat na scénu představitelé TIV Nord, paní inženýrku Marii Krause a inženýra Jaroslava Mertu a zároveň Střineckých železáren, vedoucího odboru zabezpečení jakosti, inženýra Radima Rašku a dovolte také ještě jednou pozvat generálního ředitele, inženýra Jiřího Čenčalu, kandidáta věd. A dovolte, abych vás ještě jednou poprosil pro všechny o velký potlesk. Ano, všichni jmenovaní už přicházejí s úsměvem a radostně. 20 let, to je krásná doba. A my poprosíme asi v tuto chvíli pana inženýra Jaroslava Mertu při tomto jubileu o pár slov. Děkuji. Především bych chtěl vedení Třineckých železáren a Moravia Steel poděkovat, že v takový symbolický výročí udělilo toto zvláštní ocenění, protože systémová opatření, která zaručují i těm dlouhým výrobkům cestu po světě, jak jsme ji tady nesledovali, jsou stará zde ne 20 let, ale 40 let. Před 40 lety spolu s takovými firmami jako SONP, jako AZNP, jako VSŽ Košice začínal komplexní systém řízení a kosti. A Třinecké železárny vyvážely nejenom výrobky, ale zkušenosti. Protože je to 30 let, co jsme s jedním z tisíců Činčalů v tomto regionu, tentokrát Josefem Činčalou, učili havanské hutníky v Antillana de Achero, Jose Martí systému jakosti. A před 20 lety se tu skutečně objevila inženýrka Krause, přinesla jméno TIV a přinesla také ty mechanismy potvrzování kvality těchto výrobků. A my jsme jako důkaz do archivu Třineckých železáren přinesli první ručně psanou česky a německy blahé paměti Konrádem Čechem příručku pro zvláštní značky oceli, které do světa putovaly. Takže rádi bychom při této příležitosti tyto příručky předali, aby se vrátili na místo svého vzniku. Ještě jednou děkujeme. To je krásný okamžik. Krásný okamžik, příručky se vrací na místo svého vzniku a ti, kteří příručky přebírají, budou naopak za malou chvíli předávat dvě sošky. Ano, to musíme zdokumentovat, protože to je krásná historie Třineckých železáren a krásná spolupráce. A samozřejmě jsou tady také sošky, které naopak Třinecké železárny předávají této sympatické dvojici. Pan inženýr Jaroslav Merta a paní inženýrka Marie Krause. Krásná historie, která se promítá do dnešního slavnostního ceremoniálu Královny ocel. A velmi příjemné momenty s krásnými úsměvy. Taky si to vychutnáváš, Věro? Já bych chtěla ještě zdůraznit, že hlavními tvůrci systému před 20 lety byly ze strany Třineckých železáren Věslav Maroščik, Josef Čenčala, Konrád Čech, Petr Lasota, Karel Klimek, Radim Ruška, Karel Merdač, Adam Volný a mnozí další. Takže skvělé, děkujeme, blahopřejeme. Letošní ceny Královny ocel jsou rozdány, včetně speciálních, ale v portfoliu ocenění dnešního večera ještě jedna zůstala. Zůstala přesně tak, ale více vám prozradíme až po závěrečném defilé finalistek Miss Steel 2010. Jako první přichází Zuzana Carbolová, 18 let, Ventryně.
Číslo 2, Ivana Češlarová, 19 let, Dolní Lomná. S číslem 3, Petra Kašpariková, 18letá občanka Vendrině. Číslo 4, Denisa Lukáčová, 16 let, Střince. Také 5, Michaela Motyková, 18letá mladá dáma z Horních Tošanovic. Číslo 6 má Tereza Provazníková, je jí 18 let a je z Třince. Pod šťastnou sedmičkou Nikol Tomsová, 20letá dívka z Třince. Číslo 8 Dominika Vávrová, 18letá dívčina z Třince. A 9 Ivana Vymazalová, 21 Písek u Jablunkova. A poslední číslo 10, Šárka Valčaková, 17 let, Třinec. Předem tohoto krásného defilé přichází inženýr Jiří Čenčala, kandidát věd, předseda představenstva, generální ředitel Třineckých železáren, akciové společnosti. A říká mě, že ho sem volám dneska hodně často, ale je ta chvíle, kdy se dozvíme, která dívka se stane Miss Steel 2010. Takže, dámy a pánové, chvilka napětí. Miss Steel 2010 se stává dívka s číslem 5, Michaela Motyková, 18 let, Horní Tošanovice. Korunku dostává samozřejmě z rukou pana inženýra Jiřího Čenčaly. Následují poukaz na zájezd od cestovní kanceláře Martet. Také pochopitelně dárková kosmetika, nemluvě o vstupence na Hutnický den, knize Těšínské něbo, CD Ikarus Jarka Nohavici, CD a DVD kapely Argemy, debutové album Markéty Konvičkové a některé další ceny. Takže dámy a pánové, ještě jednou Miss Steel 2010, Michaela Motyková. Tolik také předávající předseda představenstva, generální ředitel Jiří Čenčala, kterému se omlouvám, že ho dneska tak často volám sem mezi nás, ale... je to jako odpolední šichta, ano, je to tak. A zase na druhou stranu, víte, že my jsme tady s vámi rádi, takže někdo to musí odpracovat. To je pravda. Neutíkejte, neutíkejte. My ještě čekáme na... slavnostní příběh. Ano, už je to tady. Děkuji. Děkuji. A poprosíme vítězku. Pojďte tady k nám. Pane ředitel, vy taky. Prosím, prosím, tady do středu.
A poprosíme, aby se ještě jednou ozval D.O.V.V., který byl leitmotivem celého dnešního večera. Na rychlost naší valcovací tratě a krásu naší misky. Procestoval jsem skoro celý svět a pokusil se zjistit, kdo jsem já. Stejně jako láska, i já mám tisíce podob a je těžké jednoznačně odpovědět. Co však vím stoprocentně je, že tady jsem doma. Tady vzniká můj život. Tady jsem výsledkem vaší společné práce a přeji si, aby to tak navždy zůstalo. Hodně štěstí, přátelé! Hodně štěstí, královno ocel! Už vím, kdo jsem já! Dámy a pánové, každá královna má svou magickou moc. Ta naše královna ocel dokáže potěšit, ocenit, obdarovat, pochválit a možná i pobavit. Ano, ale bez vás a bez vaší práce by neznamenala vůbec nic. Dejte jí tedy svou sílu a inspiraci rovněž pro další rok, ať i v roce 2011 můžeme ocenit ty nejlepší. Přejeme vám krásný večer a ať žije královna ocel 2011 a Jitka Zelenková. A tak se tá za štěstím, jak tichou nocí za světýlkem. Někdo sám tmou prorážel, jiný zůstal raději snílkem. Se nám štěstí zrcadlí, už jim pár kroků jít zbývá. Dlouhá pout, všichni rádi jdem, neklesáme, protože víme, co chce. Bouří den a cíl se blíží, jsme cíl se blíží, jsme
Děkuji moc krát. Přátelé, to byla dobrá záminka na zbabraný scénář, který jsem si špatně přečet. Porušilo se tradice, kdybych na závěr neřekl nějakou ptákovinu. Víte, když za mnou před několika měsíci přišli tvůrci letošního ročníku Královny ocel, tak mi říkali, Hergot, máme tu krizi, co s tou Královnou ocel? No já říkám, ta se vejde lehce do scénaře krizového řízení. A oni se ptají, co to je krizové řízení. Já říkám, naši předkové vymysleli celou řadu pouček. Za prvé, sranda musí být, choď by staříka věšali. To je první. A za druhé, imperativ krizového řízení i pro Královnu ocel, hodně hudby, hodně muziky za malou peněz. Tak, myslím si, že se nám to v celku povedlo. Kdybychom v té časové řadě, co si pamatujeme, my účastníci Královny ocel, to srovnavali, tak opravdu tento rozpočet byl důstojný v době světové krize, bych to tak řekl. Tak mě napadla taková jedna myšlenka, také v rámci krizového managementu, krucinál, šetříme na mzdách, všichni sami na sobě, akcionáři počínaje našimi spolupracovníky na všech úrovních konče. Jak jsem viděl ty krásné dámy a ten balet a ten exkurs po světě s myšlenkou kultury, tance a krásy, tak si říkám, co bychom zavedli do našeho systému benefitu takovéto kulturní vložky v průběhu jako tu nemateriální motivaci. A jak znám naše vysokopecaře Štalveroky, Valcveroky, jim by se to určitě líbilo, oni by na to přistoupili. Ale co by řekli jejich babi, jak by přinesli takový paté. A ještě ten emocionální a sexuální náboj v práci. Sice bychom trhali normy, bychom vyráběli třikrát víc, než nás zajistí Moravia Steel, jako obchodní firma, která zajišťuje plné kapacity, no ale myslím si, že by to mělo neblahé dopady. Čili teď nevím, budeme to zvažovat v rámci pokračující krize a jak z toho ven. Nakonec, prosím vás, vám všem děkuji za vaši účast, děkuji našim zaměstnancům celé skupiny Třinecké železárny Moravia Steel, děkuji našemu, jak tomu říkám, podstatnému okolí, a těším se na Královnu ocel v roce 2011. Věřme, že se štítem budeme kráčet tou těžkou hospodářskou, světovou a evropskou situací. Děkuji. Mávte se dobře. Někdo sám tmou prorážel, jiný zůstal snílkem. Dlouhá pout, v dálce plane jasná zář, slyším krásnou píseň zpívat. Tvář se nám štěstí zrcadlí, už jim pár kroků jít zbývá. Dlouhá pout, všichni rádi jdem, neklesáme, protože víme, co chceme.